vážené dámy a pánové, vítám vás u druhých dnešních aktualit naživo na mém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Přeju vám krásný den. Ty první aktuality si můžete už přehrát na mém YouTube a na mém Facebooku dnes. Hamáčková kauza je nejspíš součástí předvolebního boje. K vrběticím stále chybí přímé důkazy. Hnutí SPD považuje kauzu okolo ministra vnitra Jana Hamáčka z ČSSD, která vznikla na základě článku novináře Janka Kroupy za součást předvolebního boje a vnitropolitického soupeření stran a hnutí, které nemají jiný program. Otázky okolo výbuchu v areálu muničních skladů ve Vrběticích stále zůstávají nezodpovězeny a chybí přímé důkazy případného zapojení všech zmiňovaných aktérů. Vše je, na, vše je v úrovni důvodných podezření, a pro obyčejného občana je obtížné se v tom vyznat. Navíc všechny strany v různé míře a z různých důvodů některé informace zamlčují. Je potřeba také prověřit únik utajovaných informací z jednání vládního výboru pro spravodajskou činnost ze dne 7. dubna 2021 novinářské komunitě a přijmout k tomu z úrovně vlády odpovídající nápravná opatření. Ministr Hamáček je dlouhodobě nedůvěryhodný člen vlády. Občané jsou unaveni vnitrostranickým bojem v ČSSD a dalšími verzemi historií kolem pana ministra Hamáčka. Nic nezvládl a měl dávno podat demisi. A pojďme k druhému tématu. Úloha sovětské armády při porážce nacizmu je cíleně diskreditována. V řadě zemí Evropy jsou oslavováni váleční zločinci, včetně kolaborantů a jednotek SS. Přední vítězství 8. května si svět připomněl 76. výročí porážky Německa. Jde především o výročí porážky nacistické totality, která programově usilovala o likvidaci celých národů, včetně českého národa. Je proto varující, že existují snahy a stále otevřenější pokusy, jak diskreditovat a umenšit oběti boje s nacismem, a že se rehabilitují zrádci a kolaboranti s nacizmem v Evropě. Je cíleně diskreditována úloha sovětské armády při porážce nacizmu. V řadě zemí Evropy jsou oslavováni zločinci, včetně jednotek SS. Pokud nedokáže Česká republika oficiálně odsoudit oslavování bandery, pochody oslavující divizi SS na Ukrajině, Potom se vláda podílí na nebezpečném plánu přepsat dějiny a znovu ospravedlnit totalitu nacizmu. A pojďme k třetímu tématu. Pár lidí se mě tady na Facebooku a na YouTube zeptalo na možnost spolupráce SPD a přísahy. Problém je, že má přísaha zcela opačný program, než má SPD. Takže lze těžko hledat v takto zásadní otázce kompromis. Poslechněte si. Robert Šlachta v rozhovoru pro Seznam zprávy 27.1.2021 řekl, nyní ocituji otázku novináře, jaký bude vztah přísahy k Evropské unii? A odpověď Roberta Šlachty, cituji, žádné referendum o vystupování, žádný čekzit. Čili přísaha má stejný program jako Piráti a TOP 09. A připomenu také Klauze mladšího z Trikolory, který řekl, že vystoupení z Evropské unie je dětinské a zopakoval tak slova svého otce. Trikolora odmítá také referendum a chtějí zrušit minimální mzdu, což způsobí příliv levných zahraničních dělníků a migrantů do naší republiky. Trikolora, Trikolora také ve sněmovně nehlasovala pro návrh SPD na zpřísnění trestů za týrání zvířat. A pojďme k poslednímu, čtvrtému dnešnímu tématu. Armáda USA opouští Afghánistán. Je nutné zahájit okamžité přípravy ke stažení českých vojáků. K 11. září 20, 2021 odchází armáda USA z Afghánistánu. Je nezbytně nutné zahájit okamžité přípravy ke stažení českých vojáků, které bude náročné jak finančně, tak logisticky. Válka v Afghánistánu je prohraná a Taliban je vítěz. Talibán zvítězil díky špatné strategii. USA a spojenci z NATO postupně vytvořili z Talibánu svoji arogancí a nepochopením podmínek země národně osvobozenecké hnutí. Afghánistán je třeba nechat Afgáncům, ať si žijí ve své zemi, jak chtějí a za své peníze. A úplně na závěr bych vás chtěl požádat o spolupráci. Jak víte, blíží se v říjnu klíčové volby do poslánské sněmovny a je potřeba, abychom zamezili podezřením s machinací s volebními lístky při sčítání. Tomu můžeme zamezit v podstatě tím, že obsadíme zástupci hnutí SPD co nejvíce volebních komisí. Každá politická strana, která kandiduje ve volbách, má právo obsadit svým členem jedním členem každou volební komisi. Ani ta největší strana v České republice, a my SPD patříme mezi jednu z těch největších stran, tak nejsme schopni obsadit všechny volební komise. Je jich totiž asi 13 tisíc. A právě proto jsem vás chtěl poprosit o spolupráci. Účast ve volební komisi je placená státem. Není to zadarmo. A je to druhý víkend v říjnu, je to pátek odpoledne a sobota dopoledne chtěl jsem vás poprosit o spolupráci, zdali byste se stali členy volební komise za SPD a pohlídali sčítání hlasů. Může, když ne třeba i vy osobně, že nemůžete, tak prosím třeba někdo z rodiny, z vašich přátel, spolupracovníků, kteří by nám pomohli tím, že budou za SPD členy ve volební komisi, jak jsem říkal, i si přivydělají, protože je to státem placená práce. Je to pátek odpoledne, sobota dopoledne, druhý víkend v říjnu. Kdo budete mít zájem, přihlašte se prosím úplně jednoduše na naší webový stránka www.spd.cz. Hned na horní liště je rubrika Volby 2021. Když to rozkliknete a trošku jdete dolů, tak je tam formulář, přihlašte se do volební komise, stačí ho vyplnit a ozveme se, ozvou se nám e, naši koordinátoři v jednotlivých okresech, v jednotlivých, v jednotlivých regionech a e, spojí se s vámi. Takže jsem vás chtěl moc poprosit o tu spolupráci, protože jen tak, jenom tím, e, že budeme mít své zástupce v každé volební komisi, pokud možno, tak lze pohlídat právě sčítání hlasů. Ono to funguje tak, že když ti ostatní lidé v té volební komisi vidí, a jsou to zástupci těch jiných politických stran, těch našich konkurenčních stran samozřejmě, a vidí, že je tam zástupce SPD, tak si pochopitelně potom všichni přistupují k tomu počítání lístků SPD také pečlivě, protože samozřejmě, když ví, že tam je to za SPD, tak si to samozřejmě vzájemně se hlídají, aby tam nemohly vzniknout nějaká podezření z toho, že ty volební lístky nejsou sčítány korektně. Takže to se má co poprosit o spolupráci, prosím přihlašte se nám, čím víc vás bude, tím lépe protože znovu říkám, i, ta největší, i ty největší politické strany, mezi které patří samozřejmě SPD, tak většinou jsme schopni obsadit kolem 50-60 všech těch volebních komisí a my bychom rádi obsadili nejlépe 100 Takže bychom se rádi k tomuto číslu přiblížili, aby jsme si pohlídali počítání hlasů. Takže děkuji moc, přeju vám, přeju vám úspěšný týden, máme hezké počasí, tak doufám, že si odpočinete. Uh, užijte si ty hezké dny, doufám, že jich bude v letošním roce co nejvíce a mějte se hezky a držme spolu a těším se s vámi zítra zase v živém videu na viděnou.